Společnost Dimas uvádí... Jak se 60. léta chýlila ke svému konci, stejně tak končilo desetiletí nepokojů, způsobených ničivou válkou ve Vietnamu. Zatímco tisíce mladých Američanů odcházeli do vzdálené země, odkud se mnozí už nevrátili, jiní vedli doma protiválečné demonstrace namířené proti špatné americké zahraniční politice. Řadě studentů začaly nekonečné demonstrace a pochody vadit. Byly zbytečné a válečné šílenství zastavit nedokázali. A tak začali lidé z vysokých škol odcházet, vydávali se do amerických velkoměst a spolu s dalšími zakládali nezákonné spolky, jejichž cílem bylo zastavit válečnou mašinerii. Toto je příběh Jerryho Savage, rebela dnešní doby a jeho zápasu za Novou Ameriku. Říjen 1969. Rebel. Nazar, chlape! Kam jedeš? Do New Yorku. Dobře, naskoč si. Řekněte někdo vládě, že už toho máme dost. Vždyť jsou to naše děti, které tam posíláte. Ať jdou s tou politikou do háje. Americká vláda nemá právo zasahovat do vnitřních záležitostí Vietnamu. Celá tahle válka je nesmyslná. Tahle noční můra musí jednou provždy skončit. V říjnu 1967 zaútočily americké vojenské jednotky na oblast severního Vietnamu. Byly použity i chemické zbraně. Na záběrech můžete vidět, jak Američané svými bombami zasypávají vietnamské lesy. Je to skutečně otřesný pohled. Do celé záležitosti se vložila také CIA. Dostali jsme se na místo, odkud není návratu. Pokud mě moje strana nominuje jako kandidáta do úřadu prezidenta, nedovolím, aby se v tom pokračovalo. Jméno Lori Fisherová. Věk 23. Zaměstnání výrobce šperků. Jak se jmenuješ? Jerry. Lori. Kdy jsi to naučila? Před pár lety na pobřeží. Nemohli jsme si je dovolit, tak jsme si je vyrobili. A teď je prodáváš. Jak dlouho budeš ve městě? Já nevím. Pár dní, týden. Město je stoka. Kromě lidí, těch je mi líto. Občas tě nutí okolnosti. Pak nemáš na vybranou. To ne. Vždy se můžu vrátit na venkov. Není to tak špatný.
Kolébáme se z jedné strany na druhou. Raz a dva, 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 raz a dva. A teď je na druhou stranu. Jméno? Estelle Fergusonová. Věk 25. Zaměstnání? Servírka v kavárně. No? Estelle? Co? Jsi Estelle Fergusonová? Jo, tady Estelle. Zboží dorazilo. Jo, kdy? Včera v noci. Dobře. Můžeš večer přijít? Jo, mám volno. Běž za tím vchodem, přines prachy. Jasně. Nezapomeň o půlnoci. Jasně, aha. Prej prodali 8 milionů. Promiň, to zas není tak moc. Ale četl jsem to, změnili cedule. A jaký cedule? Cedule na tom obchodě. Je na nich napsáno, kolik prodali hamburgerů. A kde je jako prodali? Za jeden den? Ne, tak to nebylo. Za všechny ty roky prodali 8 milionů hamburgerů, jak říkám. Ale na jednom místě? Ne, ne na jednom místě, ve všech obchodech. Ještě kafe? Ty asi nechápeš, kolik je to 8 milionů. To je astronomický číslo. Gastronomický? A jakou ceduli máš ty? Co má moje cedule společného s hamburgery? Náš svět se utápí v hořčici a kečupu. Teda ty kecáš. Máš ty prachy? Jo. Jméno? Tommy Traffler. Věk 38. Zaměstnání? Taxikář. Jerry. Čau, vole. Jak je? Oholil ses. Tenhle rok je samá změna. Vypadáš skvěle, vážně. Co se děje na kolejích? Nic moc. Jak dlouho si myslíš, že to potrvá? Už je to všechno zařízený. Myslím, že ne díl jak týden. Musím být pořád v pohybu, znáš mě. Kde se usadíme? Ve městě. Mám super kancel vedle skladu na umění. Věk 27. Zaměstnání? Vietnamský veterán. Jak se vede? Kdyby mě někdo schánil, pošli ho nahoru. Včera se tu měla stavit ta holka. Morrison Ray je v domě 443 na Park Avenue. Mám v plánu tam zítra zajít. Já půjdu s tebou. Kde je Marlina? Přijde.
Kdy? Až přijde. Víš, že je těžký jí sehnat. Tak se nestarej. Jasně. Jako se nemám starat o tuhle kočku, která měla být v noci tady a teď jezdí celý den s dynamitem v autě. S těmahle kecama mě neštvi, jasně? Ale další chyby si nemůžeme dovolit. Ne, sir. Jsme tu, protože tu bejt chcem. Takže to bude v pohodě. Jen klid. Něco ti řeknu, ty saláte. Jestli se to podělá a kecne, tak bude můj zadek obtisknutý na zdi a možná ještě nějaký černý uklizečky. A já, mladý, nestojím o další žádnou černou krev na žádný další zdi. Jde o moji krev. Nikdy si žádnou neprolil. Uklidni se, Ray. Máš pro mě bydlení? Ester už to zařídila, že jo? Jo. Klíče a adresu ti dám později. Tohle je můj byt. Měl jsem tu být. Já vím. Rozhodla jsem se, že tě tu chci. Ty jsi se rozhodla. Takhle to děláš ještě víc nebezpečný. Myslím, že není dobrý, aby jsme byli spolu. Hele, Jerry, nechci tady být sama. Jerry, já si připadám paranoidní. Tak dělej, že jsme turisti. Dobře, jdeme domů. Jo. Dvě americké banky, obě v zahraničí. Jeden konzulát na středním východě. Tři nadnárodní holdingové společnosti. Ústředí FBI. New York. Protiteroristický útvar. Kolik mrtvých? Zatím nikdo. Bomby vybuchly brzy ráno, kdy tam obvykle nikdo není. Co to je? Snímky z prvního atentátu. Před 2 měsíci. No jo, to si pamatuju. Byla to počítačová budova v College Park. Těsně před výbuchem poslali prohlášení pro tisk. Něco o výzkumu bakteriologických zbraní. Přesně tak. A teď se podívej. 2 chyby, obě minulý měsíc. Ty bomby prostě nevybuchly.
Stejné bomby, stejný způsob? A stejný podezřelý. Marlena St. Jamesová, známá jako Miss M. Nebo jako černá bomba. Jméno? Marlena St. Jamesová. Věk 22. Zaměstnání? Novinářka. Betty, můžeš to vrátit? Jo. Jak moc, Jacku? Jen pár frameů. Dobrý, zastav to. Jak je to starý? Asi 3 měsíce. Na Kennedyho letišti vraceli se z Nairobi. Dobrý bože. Je to mladá holka. 22 let. Díky, Betty. Za nic. A kde je teď? Naši lidi ji ztratili 6 dní potom, co jsme ji natočili na tom letišti. Ale já jsem ji včera našel. Výborně. Jo, přesně tak. Je v New Yorku? Ano. A zase se chystá. Kdo na tom dělá? Jeden speciální agent. Pojď se mnou. James Henderson, sledovací divize, východní oblast. Všichni jste viděli cíl? Páni, řeknu vám, to je vážně maso. Já už to viděl. Jo, ale tohle si neviděl. Ale viděl. Já jsem je tam i cítil. Pamatuju si, když to začalo. Dělali jsme zvířecí klece pro lidi. A měl jsi vidět, když je tam zavírali. Vážně? Jak říkám. A ty taky jsi tam někoho zabil? Nech toho, Estel. To je dobrý, kočičko. Nezabil. Nemohl bych. A co teď? My taky nikoho nezabijeme. Nejsem si jistý, jestli se mi ten nápad líbí. Agent v utajení je jedna věc, jenomže platit nějakému civilistovi, aby inicioval násilí, aby to podporoval. Ten takzvaný civilista, ten pracuje mezi hippíky už přes 3 roky. Jak najít někoho, komu by ti radikálové věřili? Pořád mi to vrtá v hlavě. Mám tu 5 centimetrů tlustý složky o každém z těch hippíků. Pochody, demonstrace, organizované stávky. Poslyš, Jimé, podporujeme ty lidi, aby páchali zločiny. Rozkaz přišel ze zpravodajské služby. CIA nemá právo plést se do věcí národní bezpečnosti a ty to víš. Poslyš, můj nápad to nebyl. Pozval je sem Bill Decker. Od kdy tomu tady velí on? Od doby, co Hoover přešel na zvláštní projekty. Tak co ti na to mám říct, Chucku? Tohle oni dělají pořád. Přemýšlel jsi, jestli je to legální? No jistě. O tom jsem přemýšlel. Vstupte. Promiň, že mám fotky ze sledovačky. Připrav mi to, pak se na to podívám. Dobře. Kdyby tvoje žena třeba pracovala v Morrison Ray. No a kdyby shodou okolností přišla jednou ráno do práce o pár minut dřív. Sakra, posloucháš mě? Pochopil bys, proč nás Američani platí, aby jsme tyhle ty vrahy a feťáky pochytali a zamávali s nima. A to je legální. William Decker z DC na lince 8-1. Beru to. Ahoj, Bile. Jak se máš? Já celkem dobře, a co ty? Dělá mi starost operace 164. Jméno? William Decker. Zástupce ředitele FBI. Zvláštní asistent J. Edgara Hoovera. Všechno jde podle plánu. Včera jsme rozmístili elektroniku. A co linka do DC? Zrovna 5 na tom pracujou, Bile, a ve 2 ráno to bude hotové. Dej mi vědět, až to spustí. Chci všechna data přímo monitorovat. Jo, s tím nebude problém. Cíl zůstává stejný? Jo, je to Morrison Ray. Hoover chce, abyste to sledovali. Rozumím. Postarám se o to. Fajn, zavolám ještě později. Jistě. Jimé, nechceš mi to vysvětlit? Morrison Ray přece vyrábí kuchyňské potřeby. To jsi asi nečetl zprávu C4, co?
Mají smlouvu na 1,2 milionu dolarů s ministerstvem obrany na návrh, výrobu a dodávku. Klecí na tygry? Tady jde o cely pro zajatce. Bude jich 10 tisíc. Měli by vydržet 6 stop pod zemí. Dokonce i pod vodou. Taky jsou odolné vůči rzi. Měli by být. Tak jako hrnce a pánve. Tu bombu tam chci odvést já. Nechala krámy celou noc v autě, vzpomínáte? Buď já, nebo nikdo. Já a ty, Esther. To ne, pojedu tam sama. Sama se do budovy nedostaneš. Zvládnu to. Nemáš správný, konek se pustí. Jak to myslíš? Jak říkám, je to zařízený. No tak mi dej ten klíč, zlato. V neděli ráno tam nebude nikdo, kdo by mě zastavil. Jak dobrý jsou tví konexery? Černý bratrstvo drží spolu, Jim. A drží to bratrstvo pevně. Blbá otázka. Tak jo, tady je náš plán. Vidíte tu místnost? Tak tohle je sklad. Veškerý zboží, který si vláda u Morrison Ray objednala, je tady. Říkám vám, podle smlouvy by tam mělo být 10 tisíc klecí na tygry. Jak si to myslel, mělo by být? Prostě tam budou. Tak tam prásknem bombu. Nadešel čas. Jdeme na to. Ne, to ne. Musíme kopii toho kontraktu poslat do novin, než to vybuchne. Ne obráceně. Počkej, ale ne všechny klece půjdou do světa. Některý tu zůstanou. Jenže lidi to nevědí. O tom je válečná propaganda. Je to propaganda. A kdo je pravý nepřítel a jak ho zasáhnout? Co? Jestli si lidi myslí, že Morrison Ray je firma na hrnce a pánvičky pro hospodyňky, měli bychom to změnit, než je odpálíme. My to víme. A vědí to lidi v Morrison Ray. A až jim vybuchne barák, budou vědět, že my to víme a že to nechceme. A že s tím něco uděláme. Po každý. Nemůžeme to udělat sami. Na revoluci jsou potřeba lidi. Po týhle ráně přijde další. Pak se roznese, že to může zabít děti, matky, zvířata. A že lvi jsou hladoví jako šakalové. Co se nemají kam schovat. Nejdřív potřebujeme tu smlouvu. Projekt Tygr. Do těch tygřích klecí se zavírají lidi. Vejde se jich tam celá skupina, do každé klece je možné zavřít až 50 lidí. Nemají tam nic k pití, nemůžou se posadit, natož vstát. Jsou stísněni v nelidských podmínkách, konají v nich své potřeby, zvrací, přežívají v nich. Je neuvěřitelné, že něco takového vymyslel také člověk. Proč nevolají? Přece už měli dávno volat, že jo? Hele, buď v klidu. Je brzy. Oni zavolají. Jo, a ta Marlína je vážně taková, jak se říká. Marlína je jediná. Kde se naučila vyrábět bomby? A jak to mám vědět? Naučila se to z knížek. Je fakt tak dobrá. Jo, je dobrá. Chicagu mi řekli, že bude skoro nemožný se s tebou spojit. Ale Tommy, vždyť mě přece znáš.
Kruh může být dost velký, ale řetěz prasknout nesmí, Brouku. A kde jsi byla? Já prostě nikomu nevěřím, zlato. Každýho, s kým jsem za 10 let strávila, byť jenom minutu času, mají pod dozorem. A víš, proč mě nikdy nenajdou? Nechtějí si přiznat, že jsem skutečná, že existuju. Tak jsem skutečná, Tommy? Děvče, jsi skutečná až moc. Jenom mi vadí, jak žiješ. Víš, Tommy, mám strach. Asi už jsem unavená. Jsem opotřebovaná. Už 3 roky po mně jdou jak honící psi. Kotě, nechceš tohle vynechat. My to zvládneme sami. Ne, to ne. Moje práce na tomto světě skončí, až my jako lid zničíme nepřítele. Řekni mi, co potřebuješ, a já ti to dám. Co je v té tašce? Bomba. Kde jsi nechal svoji holku? To není moje holka, jen kámoška. Vážně? Mohl bych jí říkat společnice. Jsi na venkově? Jo, kde jinde. Je tam čisto a klid. Potřebuju klid. Jako většina lidí. Nacházím ho v práci. To já taky. Už tu mám odvoz, musím jít. Počkej ještě, chci tě zase vidět. Taky tě chci vidět. Moc dlouho tady nepobudu. Přijdeš sem zítra? Ne, přes víkend chci zůstat doma, ale vrátím se v pondělí. V pondělí? Jo, všichni tady rádi zůstávají, ale pro mě je těžký být ve městě. Ve městě bývá těžký kdeco. Už musím jet. Přijeď na víkend, jestli chceš. Aha. Tohle bude ta nejlepší akce, Tommy. Lepší než ostatní. No, minule se mi pak doneslo, že to tvoje poslední parta nepřežila. Taky si někdy říkám, že nejsme tak účinní, jak se o nás tvrdí. A co tentokrát? Myslíš, že to zvládnem? Jo. To bych ti radila. Co parta, dá se jim věřit? Dělám jen s lidma, kterým věřím. To jsi nevěděla? S Jerrym, s Rayem, s tebou. Estelle je cvok, ale je v pohodě. Abys mohla tohle dělat, musíš být cvok. A odkud je ten Jerry? Ze severu. Je to studentský lídr. Už měl plný zuby té revolty, co nikam nevede. Tak chce trochu akce. Ty jsi mu nabídl akci? Já jsem mu ji nabídl. Je tu takovej klid. Některý lidi ticho děsí. Dává prostor ke snění. A o čem sníš ty? Když pracuju, část mého já je svobodná. Nechávám nové myšlenky, aby vedly mé ruce. Umím vyrobit nejrůznější tvary a podoby, vytvářím nekonečné formy krásných šperků a to mě nikdy neomrzí. Cestuju dovnitř jejich struktury a pak zase zpět. A někdy, když cestuju ve svých špercích, tak si připadám, jako bych zkoumala zákoutí své vlastní duše. A čím hlouběji proniknu, tím více nacházím cest k vesmíru. K mému vesmíru. A tím víc poznávám sama sebe. Ani se na to nemusím dívat. Každý kousek se stává mou součástí, i když má 1000 podob.
Přestanu pracovat, když už nemůžu dál přemýšlet. Ale to už je kolem jiný svět. Ne, to není. Dobrý, jdeme. Pořád rovně až do skladu. Počkat, ukážu vám hnutí. Dnes byli zatčeni dva obhájci za pohrdání soudem při přelíčení s chicagskou osmičkou. Jo, které je to je mnohem lepší. Výměnami mezi obhajobou Rasbuška. A soudcem Juliusem J. Hoffmanem. Koukejte, kdyby vám to nevadilo. Můžete to vrátit. Jasně. Obviněno z účasti na podněcování pouličních nepokojů. V loni v létě přilákal hudební festival Woodstock přes 400 000 mladých lidí. Pořadatelé dnes oznámili, že je jen malá šance, že by držitelé vstupenek žádající refundaci vzhledem k tomu, že nebyli na festival vpuštěni, dostali své peníze zpátky. Očekává se, že výsledky vyšetřování vedeného zástupci Ministerstva spravedlnosti by mohly být zveřejněny na konci týdne. A nyní z Washingtonu. Prezident Nixon prozradil, že tajná iniciativa o nastolení míru byla ze strany zástupců severního Vietnamu odmítnuta a oznámil svůj plán na stažení amerických vojenských jednotek. Ten by podle všeho měl postupovat podle řádného, ale tajného harmonogramu. A nyní na chvíli přerušujeme náš program s mimořádným oznámením. Máme k tomu skutečně dobrý důvod, který, jak doufáme, pochopíte. Studenti demokratické společnosti SDS v Chicagu dnes... Neotáčej krabici. Chemikálie by se mohly smíchat a spustit tak spontánní reakci. Drž to pevně a netřes s tím. Až bude bomba na místě, tohle zmáčkni. Tím se sepne čas. Pak budeš mít zhruba 60 sekund. Dobrý ráno. Spal jsi dobře? Jinou možnost jsem neměl. Díky za Bončo. Pracuješ dlouho? Od úsvitu. Snadno se do toho dostaneš, když necháš slunce určovat tempo. Všímám si hromady věcí, které by jinak prošly kolem. Jako třeba... Co? Dobrý ráno. Dobrý ráno. Jakých věcí? Neviděl jsi někdy auru? Nebo energii barev? Nevnímal jsi někdy to ticho mezi šustěním listí? Ne, to asi ne. Je to všude kolem tebe. Kde to mám hledat? Nemusíš se dívat, abys to viděl. Teda možná ze začátku jo. Ale po nějaký době se to stane součástí všeho. Jak to myslíš všeho? No, co já vím? Asi celýho světa. A nebo vesmíru. Možná ten svět nechci vidět. Proč nechceš? Vždyť je přece tady, nebo ne? Proč neotevřeš oči? A nedovolíš mi, abych ti to ukázala. Ty jsi tak krásný. Jsem to viděl poprvé? V tvých očích. Nešlo to nevidět. Je to tam. Vím, že máš oči, přes které jsem vždycky chtěl vidět svět. Ty máš zkoumavé oči. Když jsem měla taky takový. A pak jsem našla krásu života, který jsem hledala. Nepřinutíš svět, aby se změnil? Ne. Ale můžu to zkusit. Já nevím, jen láska přináší změnu. Pravda existuje jen, když je láska. Já věřím v pravdu. Všechno dělám proto, abych ji našel. Ale ve věcech, které vidíme a dotýkáme se jich, pravdu nenajdeš. Děláš všechno proto, abys utekl od myšlenek. No a? Podle mě je dobrý utíkat. A víš proč? Na to není odpověď. Možná si kladeš špatnou otázku. No, nemám na vybranou, chápeš? Nikdo mi neřekl, že abych mohl jíst, jiný musí hladovět. Já se každý den modlím za mír. A? Už jsem ho našla. Za můj mír se modlit nemůžeš, musíš za něj zaplatit. Jakou má cenu? Jakoukoliv.
Mluvíš jako generál. Američané byli vždycky pyšní na svá ústavní práva, ale nikde v ústavě nestojí, že musíme chodit do války. Žádný prezident by neřekl americkým matkám, že pošle jejich syny na bitevní pole, aby tam bojovali jeho válku. Jedno v místě, tahle válka musí skončit. Jestli budeme tímhle směrem pokračovat, čekají nás v příštích letech tisíce a tisíce dalších mrtvých. Nic takového nesmíme dovolit. Je na nás, abychom to změnili. Je to naše volba, náš stát. Tady je můj stranický průkaz a zde seznam mých přečin. Americký lid brzy řekne totéž, co řekl francouzský lid, a to, že toho má dost. Jediné, co by dávalo smysl, je vložit energii do něčeho, čemu říkáme bratrství, a to tím, že mladí muži řeknou ne válce, a přesně to se tu děje. Podle názoru vedení by drastické změny amerického právního systému nebyly, podtrhnout nebyly. Ano, co je? Přišel za vámi pan Scott spoustu, pane. Dobře, ať jde dál. Takže to dopíšeme později? Ano, prosím. Za pár minut vás zavolám. Jistě, pane. Promiňte, omlouvám. V pořádku, to nic. Billy Decker. To snad není možný. Tak si tady, Richarde. Moc rád tě vidím, Bile. A prosím, nech si toho Richarda. Jsem Dick, vzpomínáš? Prostě Dick jako za starých časů. Časy se mění. To jistě ano. William T. Decker junior. Zvláštní projekty. Jo, to ujde, to ujde. Pravý kytky, co? Moje žena je pěstuje na zahradě. Nejsou z peněz daňových poplatníků. No to doufám. Omlouvám se, že jsem tě takhle přepadl, ale jsem rád, když jsou lidi nepřipravený. Proto mám navrch nad Star Ledger. Tak si udělej pohodlí. Díky. Vypadáš skvěle, Bile. To bude těmi zvláštními projekty. Co je tak důležitýho? Co máš na srdci? Spousta kongresmenů je velmi nešťastných. A vždycky na jaře kvetou třešně. Nic novýho. Mají vztek. Vede se hromada divných řečí. Jako třeba? Že se CIA zapletla do národní špionáže. To není pravda. A že tvůj úřad spolupracuje s FBI. Není pravda. Je snad lež, že Hoover sledoval Kinga až do dne, kdy ho zastřelili. Promiň, to jsem tu ještě nebyl. Mluví se o ilegálních odposleších, o tom, že jste napíchli řádné občany, studenty, profesory, politické skupiny. Můžeš mi říct, kam tím míříš? Bílý dům zneužívá pravomoci. V tuhle chvíli sedí v kancelářích hromada reportérů. Všichni shromažďují důkazy, se kterými roztrhají berňák, CIA, FBI... Vždycky jsem tvé zapálení obdivoval, Dicku. A vážím si i tvé novinářské práce. Ale promiň, musím tě zklamat. Víš, FBI vždycky dodržovala a vždycky bude dodržovat platné zákony, a to za všech okolností. Je mi úplně jedno, co kdo tvrdí. Jo, včetně zvláštních projektů. Ano, včetně. Klidně mě můžeš citovat. Děkuju. To udělám. Díky za tvůj čas, vím, že máš jistě těsně moc práce. A dej mi vědět, kdy to vyjde. To nebude potřeba. Budou totiž padat hlavy. Snad mezi nimi nebude ta tvá. Hele, Dicku, potýkáme se tu s radikály, co operují v malých skupinách, v buňkách. Jsou totálně autonomní, bez centrální autority. Víš, co to znamená? Vím, že jsi pod velkým tlakem. Tak se mi ozveš. Měj se. Ano, bereš to vážně, Jerry, ale promiň, nemůžu se k tobě přidat. Prostě to v sobě nemám. Nebyla bych k sobě fér. Ani by nebylo fér dělat to jinak. Ty tu sedíš a venku umírají lidi. Jejich smrt je i moje smrt. Víš, jediné, co můžu udělat, je snažit se to pochopit. Myslím, snažit se pochopit. Snažím se cokoliv z toho pochopit. Ale nemohla bych s tebou pracovat. Nemůžu se vrhnout do jiného světa. Mám ten svůj. Jo, já to chápu. A mocní našeho světa nás budou odírat tak dlouho, dokud to budeš ignorovat a předstírat, že se tě to netýká. Tohle je taky tvůj svět.
Teror je výhodná politická taktika a přináší změnu. Ne, jen Bůh přináší změnu. Ten Bůh, který je v tobě, ten Bůh, který je ve mně. Bůh. Jakoby toho utrpení nebylo dost. Smrtí to všechno skončí. Ne ty a ne já. Asi proto člověk vymyslel čas. Tak ho využij. Co kdyby ses zvedla a zkusila to? Pokud přemýšlím nad tím, co děláš, tak asi přemýšlím správně. Co dělám? Já nevím. Cokoliv. Chceš to vědět? Víš, co děláš? Lžeš. Podvádíš. Kazíš to. Ničíš. To děláš. Devastuješ. Švindluješ. Tohle děláš. Zabijím. Umíráš. Kde jsi byl? Klid. Osode. Osode? Slyšíš ho? Věděl jsem, že ho nemáme přibírat. Hele, zítra odpálíme ten pitomej barák a ty pak zmizíš. No a co? No a co? Měl jsi tu být, když přijela Marlína. Měli jsme držet pohromadě. A měli jsme být kdokoliv k mání. Řekni mi, byla dobrá Jerry? Láska nemá s touhle skupinou co dělat. Co s tý holce nakecal? Co? Vůbec nic. Poslyš, ještě jeden takovej průšvih a nejdu do toho. S amatérama rozhodně nedělám. Amatér? Ty upjatej černej fašisto. Neser mě. Já i mý bratři tě tu nepotřebujeme. Tak drž hubu. Já tu žádný bratry nevidím. Protože jsou všichni tam venku a schytávají kulky do hlavy, zatímco ty a tví blbí kámoši klábosíte kdesi s blbým děkanem a vylepujete někde ty posraný letáky. Pověz mi něco o svých revolučních aktivitách, mladej, a já ti řeknu, jaký to bylo bojovat v té tvý válce. V mý válce? Jedeme v tom všichni. Nevím, co si ten vůl chce dokázat. Chcete to odvolat? Hned teď? Já ne. A ty to víš. Uděláme to. Už jednou jsme se do toho baráku dostali. Zítra tam Estelle půjde znovu a je čeká odplata. Kde je ta smlouva? Dneska ráno jsem to poslal zvláštní zásilkou. Takže všechny noviny a taky televize to v době, kdy ta bomba vybuchne, budou mít. Tak si to projdeme znovu. Ten hlídač odejde dneska kolem půlnoci. Já tam budu a zkontroluju to. A do pondělí do 5 do rána se tam nikdo neukáže. Dobře, sejdeme se tu v 6:30. V 6:45 naložím Estelle do taxíku, v 7 ji vyložím. Dostane se do kanceláře a přesně v 7:10 bombu spustí. Pak zmizíš bleskově v metru, než ta kráska vybuchne. Hele, zlato, je to jenom jeden blok, takže sebou mrskni. Jo, Jerry, ty počkej do 7:15, jasný? Pak vyrazíš. Naberi v 7:30 na 4. západní. Snad to tak rychle zvládnu. Budeš muset. Když na to nemáš, tak to nedělej, brácho. Víš, já si myslím, že bych ji měl nabrat před barákem. Bylo by to bezpečnější. No to bych neřekla. Asi bych měla jít pěšky, kdyby něco. A navíc, kdybys tam přijel, někdo by si třeba mohl všimnout auta, že jo? Maybe your love and me will never come to pass. Kam jsi jela z LA? To jsi nikdy vědět nechtěl. Vzpomínáš? Teď tě to zajímá. Chceš to zdát? Někdy si říkám, že bych měla. Už sama nevím, kdo jsem. Já tě jako černou bombu rozhodně nevidím. Kam jedeš teď? Když ti to řeknu, pojedeš se mnou? To těžko. Po téhle akci, až se to uklidní, tak si tě nějak najdu. Co když nebudeš mít tolik štěstí? Bojíš se o mě někdy? Bojím se o tebe od LA. Řekl jsi, abych do toho nepletla city. Zvláštní, že se teď o mě bojíš. Nemíchat cit do práce. Vzpomínáš? Jenom udělat svý a zmizet. Já se rozhoduju sama za sebe. Neneseš zodpovědnost za ostatní, ani za mou práci. To je fakt. Nenesu zodpovědnost. Jestli to někdo podělá, je to jeho problém. Známe rizika. Už to nech bejt. Já chci bejt pro tebe důležitá. Thank you.
Byl jsem se projít. Ale meeting skončil před 3 hodinami. Tak to byla dlouhá procházka. No to asi byla. A já se zrovna chystám jít do postele. Tak běž. Chtěla bych ti něco ukázat. A co bude teď? Máme problémy. Včera večer jsem mluvil s Washingtonem. Decker má obavy. Kvůli čemu? SDS už nedokáže své lidi ovládat. Začíná se to vymykat z ruky. Ale CIA nám přece řekla, že sledují... K čertu se CIA! A k čertu s SDS! Jo, máme ji. Ale to nestačí. Decker nemůže riskovat, že o ní přijdeme. Bylo by to zlý pro Hoovera, Mitchella, Colsona, pro všechny. Zařídíme, aby jí to obvinění přišili. A to znamená důkazy. Velká škoda, že ji nemůžeme chytit s bombou v kapse. To není špatný nápad? Musela by změnit způsob práce. Jinak zmizí, než bomba vybuchne. A pak už bude 1000 mil daleko. Tentokrát už ne. Teď ji chytíme příčinu. Jednání několika velkých naftařských společností prodány za rekordních 900 milionů dolarů. Tato Pratři suma představuje sestry. Nejvyšší nabídku, jakou kdy jakákoliv společnost... Nezáleží na tom, co řeknete, protože já jsem vystoupil na vrchol hory. ...takovou obrovskou sumu. A nevadí mi to. Řekl, že jako všichni kolem i já chci žít. ...dostali rozkaz přesunout se o několik set kilometrů severněji. Skupina kongresmenů kritizujících válku ve Vietnamu dnes předložila... Bylo to 2 měsíce potom, co jsem ho viděla naposledy. Dali mi nějaký prášky. Ten den jsem makala, v pondělí, středy jsem mívala volný. Obsluhovala jsem hlavně večer, kromě víkendů, protože jsem chodila do školy. Šla jsem na záchod a zamkla se tam. Bolelo mě břicho. Tak jsem se ohnula a zavřela oči. Když jsem je otevřela, uviděla jsem na svých botách a na ponožkách krev. Šla jsem do kuchyně a vzala láhev od mlíka. Vzpomínám si, že jsem se bála, že na záchod někdo přijde, až budu pryč. A uvidí, že v záchodě plave moje dítě. Zkrátka, jsem se vrátila a nikdo tam nebyl. Tak jsem vzala tu láhev. Dala to děcko do ní. Zavřela u závěr. A pak jsem si ji strčila do kapsy. Řekla jsem, že je mi zlé. A vzala si zbytek směny volno. Tak mě pustili. Nosila jsem tu láhev u sebe skoro celý týden. Všude. Domů. Do školy. Do restaurace. A pak jednou v sobotu odpoledne jsem ji hodila do koše.
Vyhodila jsem je za restaurací. Zítra nás čeká velký den. Byla to holka. Dej bacha, aby ten balík nesla Estelle opatrně. Neprorazí to sice podlahu ani strop, ale ten výbuch zničí všechno v okruhu 20 stop. Bude to pěkná rána. Díky. Jasně. Kam zmizí černá bomba tentokrát? No, to sama nevím. Možná tam, možná onam. Kdo ví? Ale odjíždíš. Než to vybuchne, budeš pryč. Až se zítra probudíš, tvoje malá černá holka bude fuč. A až ta bomba udělá bum, bude někde ve vzduchu. Já jsem černý anděl. Moc se nezdržuji. To se neboj. To je zásada. Buď opatrný, zlato. Ať to zítra vyjde. Pokud přemýšlím nad tím, co děláš, tak asi přemýšlím správně. Že dnes nás ve Velkém jablku čeká překrásný den. Za okamžik bude 6:30, je neděle a vy posloucháte Kena Van Elena na rádiu 93. Thank you.
sestra Colleen, můj brácha Billy, máma i táta, všichni jsou v práci. Díky, Šílo. Čistý vzduch? Jasná věc. My se můžeme pustit do dalšího bloku. Kde je Tommy? Je 6:29. Bude tady. Ten je přesnej jak hodinky. Přifrčí v taxíku. A přesně v 7 bude u baráku. Na co takový hrozný tajnosti? A proč tak brzy? Vždyť není ani 7. Buď sticha a poslouchej. Tak mluv. Další špatnou publicitu nezvládnem. Potřebujeme čas, abychom získali důvěru, než něco otiskneš. Co tím myslíš? Nebuď naivní. Cokoliv může spojovat FBI, Bílý dům nebo CIA. Prostě nám musíš dát šanci. A co za to? Veřejnost se zlobí kvůli té sérii teroristických útoků. Chtějí někoho zatknout. A za necelou hodinu jim to zařídíme. Pokud se dohodneme, ten příběh je tvůj. A kolik času budeš potřebovat? Nejmíň 4 týdny. Můžeš to zařídit? Promluvím se Singletonem. Jestli je to takhle horký, tak na to kývne. To spíš bude sněžit, než s tím přijde Star Ledger. Tvoje noviny budou první. Aspoň o hodinu. Za to ti ručím. Tak dobře. Kdy a kde? Přímo na Manhattanu. Za 30 minut. Zatkneme největšího dodavatele výbušnin v celých státech. Jmenuje se Marlena St. Jamesová. Má 3 spolupracovníky. Raye Browna, Estelle Fergusonovou a Jerryho Seviče. Která si říká Weatherman, pokračuje ve 4denním plánu radikálních akcí. Dokonce přímo v Louisianě. Ve vietnamském moratoriu se píše, cituji, není... Bravo, moc dobrá práce. Zařiď, aby byli v tom skladu, až je půjdem sebrat. Tady máš pas, nový doklady a prachy. Všechno už je zařízený. A tady máš ještě letenku do Říma. Tvý nový jméno je Philip Gordon. Zavolej, až tam dorazíš.
Nezvyklé noční hlídky jsou odrazem rostoucí podpory protestujícím. Tommy. Co tu děláš? Co je to s tebou, Brouku? Sakra, nemáš tu co dělat, bude malér. Bože na nebi. Smlouvy. Jdi pryč. Co to tu dělá? Co to má znamenat? Do Timesu? Do Postu? Bože. Pro boha, je mi z tebe zlé. Jerry, mizíme. Co? Je to v háji. Je konec, než sem dorazí. Vypadni, co dělej. Co se stalo? Jde o Tommyho. A co Estelle? Je pryč. Vem si auto, stojí venku. Tady FBI! Odhoďte zbraň! A vyjděte ven! Jimmy! Jsem tady vzadu! Nikdo tady není. Ani venku nikdo není? Ne, je pryč. Co její auto? Vzala si ho. Je fuč. Thank you.
Lori! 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 Lori, kde jsi? Lori! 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 Sevič byl 3 dny na to zatčen a později zproštěn viny. Porota naopak shledala tajného agenta a provokatéra Tommyho Trafflera vinným z navádění trestnému činu. Dnes Jerry učí politické vědy na malé škole ve Vermontu. Je ženatý a má 2 dcery. Jedna z nich se jmenuje Lori. Next stop is Vietnam, and it's 5.
just blind the army with the tools of his trade. But just open pray that if they drop the bomb, they drop it on the Viet Cong. Everybody, it's one, two, three. V českém znění Jan Kolařík, Jana Štvrtecká, Radka Přivislavská, Aleš Zbořil, Vilém Čapek, Tomáš Sagher, Petr Jančařík, Silva Talpová, Ladislav Běhůnek, Jan Grigar, Kateřina Mendlová, Vladimír Hauser a další. Na českém znění spolupracovali překlad Šárka Bartesová, dialogy Radka Přibyslavská, režie českého znění Jindřich Stožický. České znění pro společnost Dimas vyrobilo studio EBI.